Nevím, co jste dělali vy při takovým krásným sobotním odpolední, ale já teďka skoro 2 hodiny čistého času dubovala, to znamená mluvila, voice-overovala nový Game Dex o Nomurovi. Bude to super, je tam spousta informací, ale bůh ví, kdy to vyleze a snad se to bude líbit, protože to byla makačka pro mě. Každopádně si jdu teďka dát vanu a potom bych konečně mohla vybalit notes, co mi tady leží už týden. Týden, kdo nechává doma si ležet týden notes novej, že ho neotevře. Prostě Kateřina, co neměla čas. Nebo chtěla k tomu mít ucelený kus času, aby se tomu pořádně věnovala, což nebylo. No, takže tohle to bych dneska chtěla ještě stihnout, nainstalovat všechno a pak mě čeká Sony nálož. Takže je toho ještě poměrně dost. Ale už jsem stihla částečně uklidit a aspoň ten voiceover a tak, že jo, Yuki. No, a jdeme do vany, teda aspoň já. Je neděle a já jsem se konečně dokopala k vybalení toho notesu a teda musím říct, že oproti tomu předchozímu je fakt velký a těžký. Dobře, musím se smířit s tím, že už s tím nebudu extra cestovat. Měl by to být lepší počítač, výkonnější, bla bla bla, ok. Ale jako velikost adaptéru je v podstatě jako můj mobil a to nemluvím o tom, jakou to má teda šířku. Plus k tomu miliony kabelů a když si člověk uvědomí, ono to jako asi samozřejmě není nic hroznýho, jo, ale já jsem měla cestovní a tohle to bylo, co jsem vozila, že jo. Tohle to plus malý skladný počítač, lehký, asi 1,5 kg možná. A tohle to má tak 3 kg minimálně. Oh, no, na to se zvyknu, hold už nejsem mobilní s počítačem. V podstatě na ně můžu vytáhnout už teďka, ok, trošku poničený od kočky, ale furt asi funkční obal s totorem. Časem si asi pořídím i jiný, i když fakt vůbec nevím, jestli to budu převážet. A vevnitř je teda hezky matně bílej. Ok, ten velikostní rozdíl je opravdu znát. Takový velký je malý brácha. No počkat, ale to nevím, jestli je tenhle zvuk normální. Slyšíte to? To je hlasitější než PlayStation. Tady to vůbec nic nedělá. Doufám, že to jenom jako při začínání. Protože to je hrozný. Jdu na chvíli na vzduch, jsem domluvená s Lunem, že se sjedeme na plačáku, trošku se tam projdeme a tak. A pak zase zpátky a večer mě čeká Sekiro, tak snad stihnu ještě něco, než budu se streamovat. Protože jinak by mi ten víkend strašně rychle utekl a nemám pocit, že bych toho nějak extra stihla teda. Není nad to, když vás sousedi v 7 ráda vytopějí. Och ne. Och ne. Ach ne. A já musím do práce. A zrovna i na místě, kde jsou všechny PlayStationy, televize a elektronika a hry a všechno, že jo. A to nejhorší už je zažehnáno. A já jsem dneska chtěla přijít do práce dřív. Tušíte, jak moc jsem technický typ, takže jsem teďka podle videa nastavovala, řekněme, projekt rozlišení a tady ty nějaký kravinky plus renderování. Jsem zvědavá, jak dlouho bude trvat vyrenderovat jedno 20-minutové, skoro 20-minutové video na Apple v tomhle tom rozlišení. Fakt jsem zvědavá, doufám, že to nebude trvat roky a roky, jako na předchozím notesu. Jinak jdu tenhle stem zahodit. A to už jsem se ho volepila. Jsem si ho chtěla nechat. Cute. Tak čas hodina 40. Na 20-minutový video. To je poměrně dost, ale doufám, že to je tím, jak moc jsem tam dala tu kvalitu, která doufám, že bude poznat teda z toho. Uvidíme. Jo. Zítra chci vydávat Apple. Dá se mi to, nebo se ten čas zkrátil? Ale taky zároveň to začalo mnohem víc hučet.
Tak uvidíme. Jenže já už to nemůžu kontrolovat, já už musím jít spát. Je skoro 10 hodin. Musím jít spát. Je na čase, aby si konečně postavila tuhle z tu mini stavebnici z Japonska, což je Pokémon Nanoblock za 441, což je cca stovka naše. Každopádně absolutně netuším, jaký tam bude, což je na tom právě to super. A tohle to jsou varianty. Upřímně možná až na toho Diglita bych byla spokojená se všema. Je cute, až je ten víc zbírací, to je úplně super. Jdem to otevřít. Je to malinká stavebnička s malinkýma kostičkama, to je fakt úplně miniaturní Lego. Mini, mini. Když to je tak mini a cute. Každopádně tady je snad i návod. Yes, můžeme se toho držet, ale vyhovět nemusíte vyloženě. Je dobrý, že tam je vždycky vidět každý krok a kolik přesně na to budete potřebovat kostek a jakých. Abyste si se skládali krásně v Bulbasaura. Jupisa, nebo travoj teďka. Určitě jak nějaký pozoruje představení. Tadá! Volpe sem. Volpe sem. Byla mi spousta náhradních kostek. Jen co s tím budu dělat. A teď večeře. Bude to poky, ale tentokrát teda by to mělo být sladký, ne tak pálí. Jako posledně uvidíme rybí koláčky, ryžový, kejky. Tak jo, nevěřte tomu, že to je sladký. Je to sladší, ale rozhodně to je i pálivý. Strašně jednoduchý. Vypadá to nádherně, jde se jíst, ne jak se řekne korejsky. Je velikonoční pondělí a já mám konečně volno a chystám se k Max a Petrovi, její přítel, na diskovky.
Takhle pěkně jsem dorazila bose. A vůbec nás nemusela zachraňovat chlap, ale on přišel až na konec. Posera jeden. Pojď. Hody, hody, do provody. Dejte vejce. Neboj se, neschválej se mě. Malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý. Slepička, mám za to, snese, jiný. Jukiska, chtíš utíkat? Au, do prčic, tohle vypadá. Tohle vypadá zničeně. Ona to odvala. Ty držko. Ty máš. Tak tomuhle říkám žlutá večeře. A nebo když se vrátíte po 12, když reálně to je asi 14 hodin, domů z práce a rozhodně nechcete vařit a ještě vás čeká stream, dneska to budou Simsové, nemůže se dočkat. Oh my gosh, to je fakt smutný, takovýhle večeře nemám ráda, ale zároveň nechci vařit, fakt nechci vařit dneska. Špinavý nádobí ve třezu a všechno, ale nestíhám, se to tady úplně hroutí. 2012, oh my gosh. Yuki, co budem dělat? A takhle u nás dopadne každá pomláska. Co si děláš? Zrůdo. To je tvoje hračka? Jdeme do kina. Na Avengers, takže musí být samozřejmě. Je to magnetka. To je magnetka? Magnetka, no, to bude. Aha. Co ti šutí? Já jsem teďka se zvědavá, jestli ty to... Když si pryč možná ten telefon. Ok, telefon pryč. Já to nevidím, jak je to černý, ale to... A teď nám ještě vypadá světlo. Ale asi, jo, ale dobrý, už jdeš. Dobrý je to. Yeah, to je hezký. Já ho vypadá to moc hezký. To jo. To je dobrý, milý byt, ale... Tady jste milý. Možná si skočím ještě pro Ironmana. Já to vyšlo přesně na dva kilínky. A ten Ironman je cool. Lepší Amerika. Jej. Jsou hry, které mám dovoleno hrát pouze, když jsem doma sama. Takže Taika no Tatsujin s bubnama. Dělá to totiž strašný rámus. Na co si dám za písničku? Tohle ne. Můžu to normálně ovládat jako klasický ovladač. Je tam spousta písniček. Tady to mám ráda. A můžu to ovládat na tady tom ovladači. A zároveň potvrzuji. Hotsukashi! Easy to nechci, to je moc easy, když je to easy. Jdem na to. Me time. Ok, sice ten notes trošku hučí, trošku víc hučí, ale musí se mu nechat, že docela i šlape. Protože na to, co po něm požaduju za kvalitu, teďka to zkouším vždycky v těch 60 fps, tak je to rychlovka poměrně. 38 minut na skoro 20 minutový vlog. To tam ten nedával. Tak bláho, dala jsem si foťák na stativ, mám volný ruce a je to taky nezvyklý, každopádně jsem se chtěla ještě vyjádřit k Avengersům ze včerejška. Hele, já už jsem to psala na Instagramu, za mě 8 ocasů z 9, líbilo se mi to, bylo to úctyhodné zakončení Avengersům, takový ty trilogie vnitřní. Nemůžu říct, že by to teda byl za mě asi nejlepší marvelácký film, to asi ne. A to z toho důvodu, že se mi asi furt stále víc líbí Civil War. Ale tohle bylo fajn. A vůbec se nechci zamotávat do cestování časem, protože ano, to jsem úplně nepochopila. Ale asi jim to nechám projít. Nemám s tím problém. Jediné, s čím jsem měla problém, trošku, byla Captain Marvel. Nevím točí z jakého důvodu, já jsem neviděla ten díl, přiznám se, takový ten jejich samostatný. A přišla mi tam absolutně zbytečná. Krom toho, že teda dobře zachránila... Počkej, žádný spoilery. Přišla mi tam zbytečná a nevím čím to, ale i strašně nesympatická. Tuhle písničku jaké nemůžu dostat z hlavy. Na to, že půl 12, skoro 12 bych to neměla asi úplně hrát. Ale nemůžu zpomost.
Can you feel my tears? They won't dry. Can you feel my? Can you feel my? Can you feel my tears? They won't dry. Can you feel my? Can you feel my? Can you feel?